Zdravím všechny příznivce rybařiny, hlavně sumcařiny. Jsem Roman Matula a dneska bych vám chtěl popovídat více o podvodních montážích. Je to díl druhý, kde se zaměřím hlavně na podvodní montáže a na nástrahy. Vybrali jsme toto místo, protože je svým způsobem zajímavé. Na tomto místě je zhruba 2,5 až 3 metry. Žádné hrany tady nejsou, je tady víceméně fotbalové hřiště, sem tam nějaký kámen, je to štěrkové dno a tady ti sumci se chytají zase trošku jinak. Na každém místě je chytáte trošku jinak. Sedíme tady už 3 dny a 3 dny nám strašně foukalo. Nedalo se vůbec nic natočit, sem tam nějaký záběr byl, byly to takové opatrnější záběry a dneska by jsem chtěl vám přímo na místě ukázat ty triky, které tady budu používat. Těch triků je spoustu, nedá se říct, že bych takhle chytal třeba u vás, nevím kde, 15 metrů hloubky a tak dále a tak dále. Každá svá voda má své. Jo? Tím vám chci říct, že je třeba, abyste u toho přemýšleli a nedělali jednu techniku nebo jeden návazec prostě na všechno. To nejde. Takže se blíže podíváme na ty podvodní splávky. V prvním díle jsme si řekli, že jsou podvodní splávky zvukové, nezvukové. U nás v Helketu máme splávky od 15 do 65 gramů, jak zvukové, tak nezvukové. Jeden z nejznámějších návazců na řekách, které používám, je kombinace trojháčku, jednoháčku plus podvodního splávku. V této chvíli na ukázku mám nezvukový podvodní splávek, ale používám i zvukové splávky. Vidíte, že tento návaz se skládá z mona, neboli fluokarbonu. Říkám tomu slangově fluokarbon, je to mono potožené fluokarbonem. Dobře se mi to říká a jsme tak s klukama na to zvyklí. Takže budu říkat fluokarbon. Potom navazcová šňůra. Tato navazcová šňůra by měla mít aspoň nosnost 100 kg, max do 150 kg bohatě stačí. Používám nejvíce 100, 125 kg. Fluokarbon od jedničky do 1/4 můžu používat. Náš fluokarbon je měkčí, dobře se s ním pracuje. Říkáte si, proč nenavažu celý návazec z fluokarbonu? Dělám to velmi nerád a velmi málo. Lépe je mít návazcovou šňůru, protože návazcovou šňůru si upravím. Dám příklad. Mám takovou nástrahu a takový návazec zrovna udělaný. Pokaždé nemůžete dělat návazce, nemůžete se připravovat na to, něco máte z domu hotové, tak můžete tady tenhle návazec klidně použít, když bude mít návazcovou šňůru mezi jednoháčkem a trojháčkem. Vezmu o jednoháček to trošku omotám a zkrátím si to. Když to mám z fluokarbonu, tak tohle neudělám. Jo, anebo bych to vůbec nedělal, protože ten fluokarbon na to není dělaný. Když se podíváte na tento návazec, vidíte, že od jednoháčku do trojháčku je zhruba 10-12 cm. Když budete mít nástrahu zhruba 30-35 cm, tento typ návazce není vhodný. Proč? Jednoháček dám do tlamy nástrahy a trojháček u 35 cm ryby bude těsně někde za hlavou, někde, kde má prstní ploutve. Když zaútočí sumec a může vám zaútočit ve středu těla a vy zaseknete a nebude tam někde trojháček, tak záběr bude neúspěšný. Co se týče velikosti háčku, lidi pořád mají v paměti, že sumec potřebuje pořádný háček, protože je velký a na něho to vytáhnou. Pro mě je to velký omyl. Já už řadu let používám malé háčky a ten úspěch, musím říct, je úplně někde jinde. Chodím na ryby s různými lidmi, kteří používají opravdu tyhle ty háčky nebo 5 nulky kotvy, trojháčky a ten úspěch mají minimální. Když se podívám na tento jednoháček, tak pro ukázku jsem tady dal velikost 7.0 z Helketu, ale tenhle bych nepoužil. Použil bych 5.0 velikost. Proč? Za prvé je šetrnější k rybě a za druhé spoléhám na koncový trojháček.
pořád mluvíme o tom, že chytáme v proudu. Třeba v mírném, ale chytáme v proudu. Takže sumec zautočí, většinou zautočí ze zadu nebo možná z boku a nasaje tu rybu a ten trojháček víceméně se zasekne do jeho tlamy. Někdy při zdolávání vidím, že i jednoháček má někde zapíchlej. To záleží, jak velký to je sumec, jak to nasaje a tak dále. Ale nespoléhám na tenhle ten jednoháček. Vždycky spoléhám na ten trojháček. Teď si řekneme něco o trojháčku. Když použijete nástrahu 25 cm, nebojte se tam dát jedno nulky, velikost. Maximálně dvou nulky, nedávejte větší. Uvidíte, když pojedete tenhle ten styl v proudu s menšími háčky, tady, jak vám to tady povídám, začnete mít více záběrů. Finále. Podvodní splávek. Vidíte, že je zhruba kolem 10 cm navázaný od jednoháčku. Nedával bych ho přímo k jednoháčku a nedával bych ho zase třeba půl metru od háčku. Tady toto, ta vzdálenost se určuje podle třeba rychlosti proudu, podle situace. Já říkám, že chytám tady, vidíte, že tady je mírný proud, takže dávám 10 cm a přizpůsobím si i délku návazce. Délka návazce od podvodního splávku k obratlíku. Používám od metru i do 4 metrů. Všechno závisí na vodě, na které se pohybuju. Když vidím tady tuhletu řeku a je mírně tekoucí a je tam 2,5 až 3 metry, tak tady používám délku 1,50 m. Proč 1,50 m? Když dáte 4-metrovou délku na vazce a mám tam nějakého cejna a málo to teče, tak ten cejn bude hodně putovat a můžete ho mít i na hladině, což není účelné, aspoň ne pro mě, protože sumce víceméně hledám někde u dna, protože ti staří sumci kopírujou dno, jedou a já cílím přesně do té jejich optimální výšky. Takže 1,50 m je pro mě max, ryba se tam bude pohybovat, bude ho dráždit a jak on pojede, tak mi zautočí na nástrahu. Co se týká delších návazců, 2, 3, 4 metrových bych použil na více tekoucích vodách. Například v Itálii na řece Pád, kde používám 3, 4 metrové návazce. Tyto návazce používám hodně v proudech. Vůbec nezáleží na to, kolik je tam hloubky, ale jak je tam silný proud. Dám vám příklad. Chytáme u břehu maximálně metr, 1,50 m od břehu, hloubka je tam 1 metr a návazec mám zhruba 3 metry. Všechno taky závisí od toho, jakou máte nástrahu. Když tam mám cejna, vím, jak se bude pohybovat, vím, že tam je silný proud a ten cejn se bude pohybovat těsně nad dnem. Dám tam 10, 15, 20 gramový splávek. Jo, nepotřebuju tu rybu tahat nahoru, stejně ten proud je tak silný a když tam dáte velký podvodák, tak to hodně vibruje a není to vhodné, není to dobré. Takže v těch silných proudech používám menší podvodáky a používám delší návazce. Samozřejmě, že to není jenom nástraha cejn, kterou tam používám. Používám tam hodně parmy, což je velmi dobrá nástraha na sumce. A tam používám od 3 do 4 metrů délku návazce. Tuto nástrahu přímo dávám do proudu. Protože parma žije v proudu, sumec, když má chuť nebo chce lovit tuto nástrahu, tak bude vyhledávat proud a já přímo cílím tuhle nástrahu do těchto míst. Parma, jelikož je v proudu, tak se pohybuje a potřebuje mít hodně velký prostor, což 3-4 metrový návazec je dostatečné pro ní a ona vyrovnává se, vyrovnává ty proudy, stabilizuje se a je přirozená. Když bych tam dal metrový návazec, tak ona by jela zleva, doprava, jo, a bylo by to velmi nepřirozené a sumec, nebo starý sumec by se tomu vyhnul a řekl by si, hele, tady něco není tak, jak by mělo být a objede tu nástrahu. Rozdíly mezi navazcovou šňůrou a fluokarbonem pod vodou jsou značné. Fluokarbon vydává jiné vibrace, jiné zvuky a není to až tak známé pro toho sumce a sumec reaguje na to úplně jinak než na normální navazcovou šňůru.
Když jsem chytával na normální navazcovou šňůru, musím říct, že těch záběrů z toho proudu jsem měl minimum. Nikdy jsem nevěděl proč. Na Flow Carbon chytám 7-8 rok už a musím říct, že ty rozdíly jsou značné. Takže doporučuji Flow Carbon neboli Mono. Délky navazce víte, velikost háčku víte, podvodňáky taky víte a tenhle návazec je vám vlastně úplně jasný. Těch kombinací, které můžete použít, je jednoháček, dva trojháčky, jo, třeba například takhle, nebo dva jednoháčky, je mnoho. Vždycky je to dané situací, jakou máte nástrahu a tak dále a tak dále. Těch faktorů je opravdu více. Kombinace dvou jednoháčků se v poslední době strašně rozšířila. Tuto kombinaci už taky používám spoustu let a nepoužívám ji všude. Když jsem se zeptal rybářů, proč tuto montáž používají tyhle ty dva jednoháčky, tak oni neví proč. YouTube. Jo? Fotky. Jo? Ale vy se musíte naučit trošku u toho přemýšlet a říkat si, hele, tohle je vhodný, mám takovou nástrahu, je tu tolik hloubky, tak silný proud. Jo? S YouTubekou se to moc nenaučíte, všechno je o praxi. Tento návazec se používá. Nástraha, například Sein, dám mu to do tlamy, napíchnu a tenhle ten háček je volnej. Takže nástraha netrpí, má to maximálně v tlamě a pěkně putuje. Tuhle tu kombinaci používám nejčastěji v silném proudu, protože vím, jak ten sumec útočí. To znamená, že sumec v proudu útočí proti proudu, nikdy ne s proudem. Musím říct, že z 10 záběrů, 9 záběrů jde ze zadu. Jo, vidím to podle prutu, prostě už to poznám za ty leta. Tuto montáž používám v době, kdy ti sumci jsou málo agresivní. Tady se mi to teďka stalo, je to 2 dny zpátky, měli jsme 2 tyhle ty návazce tady udělané. Máme to někde zhruba v prostředku řeky a návazec úplně skolaboval. Proč? Sumec přijel z druhé strany, trhačka nám praskla, my jsme domotali, sekli úplně do prázdna. Jeden záběr, druhý záběr. Přeměnili jsme montáž a udělali jsme tu klasickou, kterou jsem vám popisoval. Jednoháček, trojháček, přizpůsobili jsme to nástraze, měli jsme 30 cm nástrahu a ryba tam byla. I druhá, i třetí. Bohužel v této chvíli na této vodě mi tenhle ten návazec nefunguje. Vždycky to není jenom o živých nebo mrtvých rybách. Můžete použít jako nástrahu třeba kalamáry, různé sepie, různé střeva. Viděl jsem chytat i na slepičí hlavy. Těch kombinací je úplně mraky. Já vám teďka ukážu, co tady zkoušíme. Je to velký podvodní splávek, 65 gramů a 2 trojháčky. Tyto trojháčky jsem zvolil proto, protože máme pijavice a těch pijavic tam chceme nacpat hodně. Použil jsem na to Flow Carbon i spodní část, aby mi to moc nelítalo, aby to bylo trošku takové tvrdší, jelikož ten proud není tady tak silný, a použil jsem jednonulky z Helketu, tvrdé spolehlivé háčky. Návazec bude asi dlouhý 1,50 m, víc ho tady nedám. Stačí, když se to bude pohybovat v tým proudu kolem metru, to mi bohatě stačí. Tam cílím tyhle ty pijavice. Na této výpravě už jsme to zkoušeli tady, na jiném místě jsme to zkoušeli a měli jsme 3 záběry. Takže úspěch byl, funguje to, takže tady to vyzkoušíme taky. Hodně, co podceňují rybáři, jsou háčky, jak jednoháčky, tak trojháčky. Co tam podceňují? Podceňují za prvé kvalitu, musíte si uvědomit, že opravdu jdete na sumce a můžete tady chytnout 100-kilového sumce. Vždycky 100-kilového sumce chytne nějaký člověk, který nechytá ryby, nebo se tam najednou objeví a najednou šup a je to tam. Bez dobrého vercajku nemáte šanci. Takže
Ukážu vám test, jak dělám test na trojháčky a jednoháčky, na ostrost. Musím říct, že z 10 rybářů takových 3-4 používá tupé háčky. Jo? Ten test je velmi jednoduchý. Dám si 150-gramové olovo, nějakou šťůru, jakoukoliv. Nějak si to zavážu a pokud udržím ten háček na ruce, takhle, tak je tupej. Jo? Lidi to zkoušejí na nechtu, jo? Taky se to dá, ale já to zkouším takhle. Jo? A dívejte se, co s tím dělám. Je tupej, jo? Je nevhodný. Potom se nedivte, že máte záběry a vám padají ryby. Lidi ani neproseknete. Jo? Když vezmu nějaký nový háček, jo, zkusím si to, ale to vím, že nejsem schopen to udržet. Jo, neudržím to. A bolí to, jak celkem to bolí. No. Takhle to testuju. Samozřejmě, že i jednoháčky takhle testuji. Jo, mám tady starý jednoháček. Hrozné. Dívejte se, co s tím dělám. 150-gramové olovo a takhle. To si můžete doma vyzkoušet. Kupte si pořádné háčky a uvidíte sami. Mám tady náš jednoháček, 7-nulku. No, prostě to nedám, jo. Tady vidíte ten rozdíl, jaké já používám háčky a jako používáte někteří z vás. Zkus si to dát na prst, tak jak jsem ti ukázal. Au. No. To je normální háček a dej bacha, jo? Drž si ho. Nejde to. No? Spoustu z vás, a viděl jsem to, dobrušujete háčky. Neříkám, že to je dobře nebo špatně, já moc na to nevsázím, maximálně to dobrousím, ale je to tak max na jeden útok od sumce. Opravdu kontrolujte ty háčky. Jo? Je to velmi důležité a lidi tohle podceňují. Detail, co vám tady ukazuju, dělá velký celek a za rok můžete mít větší úspěšnost o x procent. Teďka nahlížíte do mojí krabice, kde vidíte jednoháčky, tam mám různé tvary, velikosti, pak trojháčky od 1-nulky do 5-nulky. Víceméně 4 a 5-nulky používám v určitých případech, kdy moje nástraha přesahuje 50 cm. Chytám ji na 60 cm nástrahy. Nějaké chrastítka, obratlíky, návazcovku, nůžky, metr, to všechno byste měli mít ve výzbroji. Sumčarské vybavení je třeba mít dobré a bylo by vhodné, abyste byli připraveni na různé varianty v různých situacích a proto tu výbavu byste měli mít trošku našlapanou. Ještě si chvíli popovídáme o nástrahách, pak půjdeme vyvést a uvidíme, jestli chytneme nějakého sumce. Co se týče nástrah, mnozí z vás toto hodně podceňujete. Podceňujete to v tom, že chytáte pořád na jednu tu samou nástrahu. Víceméně je to karas. Neříkám, že to je špatná nástraha, ale pořád dookola děláte tu samou chybu. Plotice, perlin, cejn, parma, lín a další takové nástrahy jsou dobré. Vy chytáte na karasy, protože z té líní je jít k vodě, nachytat ty plotice a nastražit je. Já vím, všechno je to o čase, všechno je to o dostupnosti a tak dále. Já vám to řeknu jinak. Když vás budu krmit kuřetem celý týden, a neboli 2 týdny, tak už kuře v životě nebudete chtít vidět. My nástrahy kombinujeme. V určité době dáváme určité nástrahy. Třeba tady jsem trošku omezen s nástrahama, je to pravda. Mám tady cejna, mám tady karase, mám tady nějaké parmy a mám tady pijavice. Na každém tým prutu se snažím mít jinou nástrahu. Selektuju to. Nakonec zjistím, že teď v této době jim nejvíce chutnají příklad karasy, tak vím, budu je stražit víc, ale nikdy na ty pruty nedám
třeba na 8 prutů nedám 8 karasů. To už je stav nouze. Když nemáte, dejte. Ale já rád kombinuju tyhle ty nástrahy a musím říct, že se mi to vyplácí. Takže víte něco o těch nástrahách? Potice nebo ten perlín 25-30 cm je výborná nástraha. Jak na podvodní montáž, na bojky, na vábničku, to jsou dobré nástrahy. Já vím, že se to těžko uchovává. Taky mám doma kyslíkovou bombu, taky to převážím těžce jako vy. Nemyslete si, že mi něco neumře. Holsty musíte počítat, sumcařina je dřina. Ale potom ten úspěch se dostaví. Co se týče velikosti. Malí sumci jsou dost hraví. Třeba takový metrový sumec v létě, pojďme se pobavit v létě, protože u nás se chytá od 16. června sumci. Takže když vy budete chytat třeba na Labi nebo na různých přehradách, dával bych větší nástrahy. Nástraha 35, 30 nebo 40 cm je na místě. Proč? Protože je vysoká teplota vody, sumci jsou v kondici, jsou žraví a chtějí žrát. My chytáme sumce třeba v únoru, v březnu, kdy ta voda má kolem 7-8 stupňů. Samozřejmě nedáváme žádné 30-40 cm nástrahy, ale pohybujeme se někde nástrahy kolem třeba 15-20 cm. Jo? Ten sumec v té době není nějak zvlášť rozežraný v té chladné vodě, ale pro vás, kdy je léto, 35-40 cm i víc, vůbec se toho nebojte. Jedna z dobrou nástrah, kterou jsem vám neřekl, je jelec. Dobrá nástraha jak na řekách, tak na přehradách. Tak jsme si něco řekli o tom. Teďka půjdeme vyvést, protože v prvním dílu se nám to nepovedlo. Začali nám brát sumci a my s kameramanem jsme tak nějak lítali a pak nastala situace, že jsme museli místo z nějakou důvodu opustit, takže jsme to nenatočili. Takže teďka vezmeme prut a natočíme, jak se vyváží na podvodní splávek. Za těch 8 dní, co jsme tady s Péťou Šmídem ze slovenského Helu, byl tady aj Ivoš, který tady průvodcuje ve Francii a máme tady s sebou kameramana, který točil, fotil, je to těžká práce, tak jsme se rozhodli tady s Péťou, že jak bude záběr, tak si vytáhne rybu. Uvidíme, jaké bude mít štěstí, kdo ví. Jsou tady pěkné ryby, my s Petrem jsme nachytali hodně ryb, hodně pěkných ryb přes 2 metry, my jsme spokojení a já půjdu za kameru, Peťa mu bude dělat asistenta a máme na to ještě 2 dny, aby si Kuba Fabián zdolal nějakého sumce. On pořád chodí na ty kapry, ho vidíte, sami Facebook, sami Instagram, jo, taková herečka to je, ale jsem zvědavý, jaký bude parťák na sumcích. Takže jdeme to vyvést a počkáme si na ten záběr. Upevníme kámen. Mám tady trhačku 40, protože mám trošku větší nástrahu. Takže 40 silon trhací bude akurát. Normálně používám od 25 do 40 trhačky. Všechno závisí, jaká tam je ryba, na jakou vzdálenost. Vyvážím, jestli je to v proudech. Je to různé. Tak, tohle si připravím. Vzdálenost 15, maximálně 20 cm, ten trhací silon není víc jak půl metru. Tohle je nesmysl, to ztrácí pojem podvodních montáží, kdy dávám 1,50 m návazec, takže 20 cm max, víc tam nedávám. Teďka půjdu napíchnout nástrahu, máme tam parmu, je tak trošku větší, ti, co chytají parmy, mě asi moc nebudou mít rádi. Bohužel parma patří k dobrým nástrahám, tak jak lín, který by mám rád, ale bohužel sumce na nějakou umělou rybu nějak tak moc nechytnu. No. Takže tady vidíte, jakou mám nástrahu. Vůbec se toho nebojím, je to slušná nástraha, teplota vody je dost vysoká, takže čekám, že by mohla do toho hrknout celkem slušná ryba. Úplně v pohodě tady toto zhltne sumec 150,
úplně bez problému. Takže jdeme napíchnout. Máme tady parmu, máme dlouhý navazec, jde to velmi těžko. Dáme tam zarážku. Tak, trošku si to zkrátím. Jo, a dám to někde tady do zadní části ocasu. Ta parma je celkem dost velká. A píchám to do masa. Ukaž. Tak, napíchli jsme parmu. Je to celkem těžké ji napíchnout, ale povedlo se. Takže jdeme rychle vyvést. Parma je dost velká, tak šup s ní do vody a uvidíme. Tak. Takže hledáme místo. Už se blížím k němu. Mám tady nějaké body, které jsem si udělal na GP. Na echolotu. Tak uvidím. Takže nejprve spustím na strahu, potom hodíme kámen a pak směrem k základně pojedem. Teď to stáhni v ruku. Tak. Začíná trošku foukat. Za chvilku ten vítr má být zase silnej. Máme všechny pruty vyvezené, tak uvidíme. No. Je pod náma taková mítina. Takže my to dáme přímo na té mítině. Budeme mít. Tak, je to tady. Takže nejprve hodím na strahu. Šup. Pustím. Kámen. Prut, špička prutu jde ke břehu, ať se to nezamotá. A pomalu jedu. Jo, je třeba dávat na pozor na motor, ať šňůra nejde do motoru a pomaly to vyvážím. Normálně používáme gumový člun při natáčení. Potřebujeme trošku prostoru, tak proto vyvážím s touhletou velkou lodí. Taky je to pohodlnější. Tak jste viděli malou ukázku vyvážení, takhle nějak se to dělá, těch způsobů je i trošku víc, ale je to taky jeden ze základních způsobů. No a v této chvíli jsme se rozhodli s Péťou, s kterým tady jsem, ze slovenského Helu, že našeho kameramana Kubu Fabiana necháme chytnout sumce, uvidíme, jaké bude mít štěstí, takže nastražené pruty má, my si sedneme, já půjdu za kameru, Péťa bude dělat asistenta, a uvidíme, jestli mu to cinkne. Třeba mu to cinkne, třeba přijde malá ryba, nebo žádná, nebo velká, kdo ví. Ale bude to fajn. Není jak kaprařina, Kubo. Tak ne, ale to vůbec nevychutnávám. Sumceřiné dřina. Au, moje vajcia. Thank you.
Sofia. Dobrý herec. Nejlepší. Kubo, koukni se na diváky. Brutal! Kronos bestia! Tam je. Malý. Pípiču! Doprava běž, doprava, Kubo, doprava. Bacha na ten člun, doprava prut. Tak, a tak ho drž. Prud doprava, doprava, Kubo. Doprava ho tahni. A teď... Dobře, dobře. Tak, a teďka ho můžeš rvat. Prud doprava, doprava. Pak, dobrý, a rví ho. To bude. Ještě kousek. To bude, vole, latex, svíňa, neboj. Víš, jak jsem tam skakal, jak jsem chytil tu rybu, to, tu na strahu? Ha! Jsem... Tak. Peťo, povol mu cívku. Jedeme na to. Peťo, povol mu to. Povol mu to. Kubo, teďka dávej bacha, jo? Teďka mu... Teď to drž si cívku. Já ho vyberem z vody. No jak chceš. Kubo? Ty králo, to je brutál. Strašné dělo. Hellcat. Ježiši Kriste. Povol mu, Kubo. Cívku dolů, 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 no, dolů. A prud, dávej pozor. Dej ho možná dolů. Ještě ne. Jebe! Jebe!
Helko! Helko! Big one! Big one! Big one! To je král! Pomož mu! Pozri na to! Big one! Yes! Helka fish here! Je tam! Hashtag! Jo! Čo ti pere? Nemetr. Čo to je? Dej, napij ho. Kolik? 246. Počkej. Fakt? Nekecej. Teraz? 247. 247! To 7,6. Vypuď to. Je fakt silný, zase větší. Je silný, no, zase větší. Nebude mít tu ligaň, co jsem říkal. Záber jako z děla. Áno. Na mrenu, kterou jsme napichovali po videu. Len pekne za krajíček. Chycený na jeden trojhák. To začnú. Keromantieň. To je chňap. Tak. Super. Pěkně vypasený, není až tak velký, jak se zdál. A vidíte, troufl si bez jakýchkoliv problémů na naší nástrahu parmu. Vytáhni mu to. Vezmeme metřík. Krásně chytěný. Dneska kameraman chytil svoji 100-kilovou rybu. To budeme ještě dlouho oslavovat a druhý záběr přišel. A je to tenhle ten krasavec. Takže tímto naše akce končí. To jde vidět identický návazec, který jsme tam při natáčení dávali. Teďka rybu změříme a ze zvědavostí... Toto jsme mali chytit. Tak, chyť. A kolik má? Má pouze 170 cm, pouze. Takže si troufal na 50 cm na strahu. Já myslím, že už to chápete. Víte, o co jde? Asi tam začnu dávat ty metrové kapry, abych chytil nějakou větší rybu. Já už nevím, co bych tam dal. Takže malý troufalec, no. Ale je krásný. Vyžrálý. Sumce pustíme a jdeme lovit dál. Viděli jste ukázku chytání na podvodní montáže v mírném proudu. Náš kameraman Kuba Fabián měl velké štěstí, že chytil 100-kilovou rybu 2,47 cm. Je to taky hodně o štěstí, ale byli jsme připraveni, všechno jste viděli a už stačí jenom čekat. Nebuďte netrpěliví, buďte střícní těm rybám, buďte pohodoví na těch rybách a ono to přijde. Později nebo dřív to přijde. Takže, Kubo, parádní práce. Péťo, díky. Je tam. No a tímto se loučím tady s tímhletým dílem. Ryby budeme pustit a mějte se fajn. Čau. See ya.
Takže tady vidíte dva rozdíly, malý navazec a velký. To je blbost. To byla blbost, vole. Jsem si sám sobě nerozuměl. A vy zaseknete a nebude tam mít trojháček nebo sakra, už jsem se zase sekl. Už jsem viděl, jak se sekám. Už jsem myslel, jak ho táhnu, jak je břehu a už se fotím. Znova. Tady si pleskám sám jak chuj, kameraman, nikdo nic neřeší, já si to tady udělám sám. Takže jedem, haf. Co mě svěš, kurva, sám sobě řeknu haf. Haf, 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 haf. A odkud mám začít? Dobrý, ne? Kurva, to byla fuška, dobře, stopí to. Já myslím, že dobrý, ne? Že jsem tím tak jako problustil.